Objev antibiotik znamenal revoluci v léčbě infekčních nemocí. Dnes je díky nim většina dříve smrtelných nemocí běžně léčitelných. Antibiotika se ale do našeho těla dostávají nejen v podobě léků. Průmyslově chovaná zvířata dostávají preventivně značné dávky antibiotik, které nám následně končí na talíři. Běžně používaná antibiotika nejsou jenom v našem těle, vyskytují se také ve vodě a půdě. Tam přetrvávají i řadu let. Proto se bakterie s antibiotiky setkávají stále častěji. Jsou schopny se přizpůsobit a stát se vůči nim odolnými. Tím roste šance, že vznikne superbakterie, na kterou budou dostupná antibiotika krátká. Hrozí, že se vrátí doba, kdy běžné škrábnutí bude ohrožovat náš život. Možná ještě není vše ztraceno. Výzkumná skupina profesora Štěpánka využívá k potlačení a ničení bakterií látku alicin, získanou z obyčejného česneku. Alicin vzniká při poškození buněk česneku reakcí enzymů a molekul. Má silný antibiotický účinek, ale pouze po dobu několika hodin. Doposud byl problém, jak alicin dostat do místa nákazy včas. Kouzlo nové metody se skrývá v izolování složek alicinu a jejich efektivním transportu do lidského těla. Tyto dvě složky se uloží do miniaturních nosičů, tuků a cukru. Směs nosičů se umístí do běžné tablety. V těle se tableta rozpustí a schránky se při kontaktu s vodou stanou propustnými. Vlivem opačných nábojů se látky přitáhnou a začnou spolu reagovat přímo v našem těle. Tak vznikne alicin, zabiják bakterií. Na rozdíl od tradičních antibiotik je alicin v lidském těle přítomen pouze několik hodin. Bakterie, které útok přežijí, nemají tak dost času se na něj adaptovat. Díky tomu se nemusíme bát vzniku nových superbakterií. Možná se tak otevírá nová éra přírodních antibiotik, na které nevzniká rezistence. Tento výzkum proběhl za podpory nadačního fondu Neuron. Podívejte se i na další podporované vědce.